připraveno. Můžeme. A Jan Jiskej může nastoupit. A běží mu čas. Připravíte Roman Stelenburgo, Kolana Svítkovice, Burda, Krok. Pěkný. Takže pokud to bylo,
pana veterény. Zdravíte Kristofa Vítka, Kouřek Olomou, Juriš Modlíček. Vejška. 9-7. 9-7. Ivane, povelej! Že připravené a zastupuje Ivan Veselý Hralzík. Kej na pomaly! Start! Tak! A pokud jsou byli úspěšní, to píše první, zelený 8-7, pískáme Jiřímu Krištofíkovi Píkovice. Na pískáme Janu Koušekovou, Jan Jiřišovice, Jiří Horní, Nejstavíce. Číka naložená. Číka připravená a nastupuje Jiří Krištofí, Píkovice. A pokud je to nejpeštější výrazí, to přijde Cenemapur, stránky těště a ten Polskový. Olomou přijde výrazí, Juriš Modlíče, Horní Grejtorníče a Elvino. Takže pokud se je těší,
Thank you.
Takže se zapotáš na písanou, hlavně vás,
každý rok nachystáte elementní zkoušek výkonnosti Krištovní a vodní Juriš Jan. A pokud spadnou do jedné, 139 a půl, Antonín je to školní stán, a potom jim dáme pod nohy. Takže to připraveno a na nastupuje Antonín Soušek Olomouc. Připraví se Krištovní výkonnosti Juriš Matice Horní Vejprný. Takže pokud je to úspěšný, prostě když se ty náležíme, to je úplně cenu Milan Jurichov. A připraví se Jiří Horní, vejte mi.
Dále se připraví Ptáček Josef Karzino. Thank you.
Kamera. Mačky. Lopty. Vrátit. Ještě jednou. Počce. Připravíte vás na Burda, Krno a Alexander Zále, Vítkovice. Lopty, jak pojď. Tak, hop, pojď. Jo, vložit. A pojď, už to přijímavujeme. To bylo sedám, kterám je Matadu Burdovi. Thank you.
žena. Vše připravená mu žena koupit Jiřišu Krištovní výkolíte. Nakýtáte Juliš Mařite, Kroužek Kromu, Veselý, Kralupy. Rekord 170 a můžete z toho záležníka podvodit. Opatky k sobě.
se mezi tu činku. Nos. A drž. Start. Zaber. Tak. O, Pěrán. Dobrý. Takže, kouře. Na který zároveň tam naložíme 185. Takže, a nyní to měříme na 100, 150, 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